Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak odinstalovat hru, kterou jste si nainstalovali pomocí vaší herní knihovny Epic Games. Jako první věc se na našem počítači přihlásíme do herní knihovny Epic Games. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, v levém bočním menu klikneme na záložku Library, zobrazí se nám knihovna našich her, které máme v herní knihovně Epic Games. Zde si najdeme hru, kterou máme v našem počítači nainstalovanou a chtěli bychom ji odinstalovat. V mém případě je to tady Rocket League. U této hry následně klikneme na ikonku tří teček, zobrazí se nám podmenu a zde vybereme položku Uninstall. Následně jsme dotázáni, jestli si hru opravdu přejeme z našeho počítače odinstalovat. Pokud jsme si jistí, klikneme na modré tlačítko Uninstall. Spustí se proces odinstalování hry a po malé chvilce je tato hra z našeho počítače odinstalována. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.